Tak si něco vyber. Tady něco? Tak si něco vyber. Štěkni, jestli chceš tohle. Dobře, špatně. Nechce kost, dobrý. Čus, tady Petr a vítám vás dneska u special super duper videa. Asi jste slyšeli, že lidi točí takový ty věci ve stylu. Koupím mu, čeho se dotkne. Ale já nemám kamarády, jak jsem se dozvěděl točit se psem. Víš, pupine? Ví? No, jsi šikovnej pes. Ano, ano. Jdeme nakupovat. Ještě než ale se do toho dáme, jo. Tak bych chtěl tady super zoo poděkovat, protože sehnat místo, kde můžeš natáčet, je fakt problém. Dívali byste se, kdo dneska nemá rád psy a kamery. Už to asi nebudem zdržovat. Vyjď pupiku a jdem na to. Honem, seš volnej. Tak co bys chtěl? Hele tam. A? Tady? Tady něco? Jsi něco vyber. Tohle? Pupino, tohle bys chtěl? Štěkni, jestli chceš tohle. Hned co ten pes chce. Nerozumím psích řeči. Tohle? Plíce, plíce ti vezmem, jo? Plíce berem. Berem plíce. Berem plíce. 69, 69 za plíce. Tak jo, tak co dál? Žrota. Hop. Tak si ho vem a jdeme. Tohle tu, tuhle kostýlku. Co ty na? Může bejt? Tak jo. A další. Zjistil všechno, podle mě. Rozhodli jsme se změnit přístup, že pojedeme košíkem, protože nic se mu moc nelíbí, tak mu budeme nabízet, co by se mu mohlo líbit. Jak mimino? Klé. Dobrý, tlapky má velký, ty mu tam nespadnou, veď nikam. A on už je tady zvyklý. Jaký máš rád granulky, mi řekni. Dun dun. Úplně vyhlíží, ale... Ontario, ročník 2019, může být? Vypadá, že chce skočit dolů. Takhle dáme sem, ty máš prej rád. Sedni si. A, nějaký pamlsek zavoněl. Můžou bejt, jo? Jo, volízl se. Tak to rozdá. Volízne znamená, že můžou bejt. Hele, co takovýhle? Usměvovej, hele. Ne? Tohle je souhlas. Tohle je souhlas, volízl zuby. Volízl se. Tak ti vezme, co třeba tuhle, pane? Pane Pupík. Tady. No? No? No, no jo, ta půjde. Ta padne ještě po cestě domů. Takhle to dám k tobě, mistře. Mýval může být, jo. Mýval je kámoš. Vůbec nevím, kolik to bude stát, ale asi hodně. Může být? Nebudeš se zlobit, jo? Jsi takovej ustrašený. Chceš taky nějakou hračku? A máš rád jednorožce, jo. Jednoho modrýho a jednoho bílého. Že nejsme rasisti, víš, řekni. No ano, hlubinky. Tam máte kamaráda za sebou. Ježiš, Buďana. Miláčku. Bady, on je to vůbec blázněný. Bady. Je tam chábr? Bady, pojď si. Never. To. Může bejt? Může bejt, tak hele, takhle to bude. Sedni si, sedni. Hodnej, chudá se do toho košíku už nevejdeš. Chceš něco z akvaristiky? Chceš třeba rejnoka, kdybychom ti koupili. Chceš rejnoka domů? Nechceš rejnoka domů? Nechceš? Hele, ten je obrovský kuky. Hele. Ja. Hele. Tak co tam bude, hele. Krysa, krysy. Myšáky, malí děti. No? Chtěl bys myšičku domů, nebo křečka? Křečka ti koupíme, viď? Ještě tady máme bonusovýho psa, který chudák nic nedostal, viď? Nic nedostal mi Míra. Hafan Míra mu budeme říkat. Co bys chtěl? Co máš rád? Vypadá dost vyděšeně, viď? Hrozně chrochtá. Hele, máme vybráno. A teď máme logistický problém. Můžete se dohodnout na jednom kucí? Je tak tenhle se ti líbí víc, jo? Tak vezmem tenhle. Velký bohon. Čokolády. Čokoládky. Takhle už byla. Ano. Máte tam tři čtvrtě? Došlo. Není. Pojdem platit.